Ahoj děti, podíváme se na stránku O, prázdná hvězdička, cvičení 1. Přečteme si zadání. Spočítej a vyber. Hmm, tak, takovéhle cvičení jsme ještě nedělali. Podívám se na Matýska, jak to má dělat. Takže, spočítej a vyber. Čáry, máry, fuk. Tuška příklad 4 a 0. 1 to není, 0 to také není, 4 a 0, 4 plus 0 rovná se 4. Aha, a tam, kde je správný výsledek, tam udělal křížek a tím vybral ten správný výsledek. Výborně, takže jdeme na cvičení. Tak, budeme to dělat jako matýsek. Přečteme si zadání příkladu 4 a 0, Jedna to není, nula to taky není, jsou to čtyři. Tam udělám křížek. Jdeme na další řádek. 3 a 2. 3 a 2 to je rovná se 5. Takže kde je tady 5? Tady je 5. Výborně, tam zakřížkuj. 3 bez 0. 3 bez 0 jsou 3. 5 ne, 2 taky ne, 3. Výborně. 1 a 1 to vím hned, to jsou 2. Aha, takže tohle to zvládnu. Vypočítám a u správného výsledku napíši křížek. Fajn, dejte se do práce.